přeji vám dobrý večer. Na mimořádném zasedání se dnes v Praze sešla federální vláda. Na programu měla především návrh státního rozpočtu federace na příští rok a přehled souhrnu veřejných rozpočtů ČSFR na rok letošní. Vláda projednala také návrh na uznání nezávislosti Ukrajiny. Dnes byla na úrovni federální vlády uzavřena dlouho diskutovaná otázka rozpočtu na příští rok. Vláda rozpočet federace a obou republik schválila, včetně jednorázové dotace do rozpočtu republik tak, jak byla navržena v Brně. Dnešní diskuse se týkala především celkové rozpočtové skladby, tedy rozdělení 500 miliard korun, které na příští rok máme. Přes všechny diskuse je federální rozpočet i nadále koncipován jako vyrovnaný. Ty rozpočty mají malý manévrovací prostor a v tom vynuceném prostoru směřují více a více do toho, do té spotřeby dnešní, myslím současné, a ne pro budování něčeho budoucího. To je dobře, abychom si uvědomili. Manévrovací prostor je velmi malý, sociální výdaje nám narůstají a možnost investovat někam, aby nám to přineslo plody v budoucnu, v těch státních rozpočtech je velmi malé. Vláda schválila celý komplex navržených úprav v sociální oblasti, v zaměstnanosti, v oblasti daní a odvodů, o které byl původní návrh rozšířen. Novináře především zajímalo, jaké místo v rozpočtu na příští rok mají sociální výdaje. Výdaje na sociální zabezpečení, sociální transfery, výdaje na přímo poskytované, bezplatně poskytované služby individuálně občanům nadále samozřejmě v našem rozpočtu narůstají o 9,1%. To znamená nadprůměrně, protože rozpočet jako celek, jeho výdaje rostou o 4,6%. Druhým bodem dnešního jednání byly otázky kolem uznání či neuznání Ukrajiny. Jak toto jednání dopadlo? Tak československá vláda rozhodla na základě výsledku referenda uznat Ukrajinu jako nezávislý stát s tím, že začneme okamžitě jednat o podmínkách smluv a o podmínkách navázání diplomatických styků. Po neděli odjedou do Kyjeva zvláštní emisaři ministra zahraničí a budou vlastně ne začínat, ale pokračovat v jednání, která vedeme už delší dobu. Jde nám jednak o zajištění sukcese hospodářských smluv, o tranzit ropy, plynu a tak dále přes Ukrajinu, dále o podíl Ukrajiny na sovětských dluzích Československu, které dneska činí skoro 5 miliard dolarů. Potom také o to, jak Ukrajina se bude podílet na dodržování smlouvy o konvenčních ozbrojených silách v Evropě, jak to myslí se svou nenukleárností. Je třeba také si potvrdit hranice a všechny detaily dopracovat do konce. Premiér Marián Čalfa dorazil na dnešní zasedání federální vlády po 14-hodinovém letu z Čínské lidové republiky, kde byl tento týden na oficiální návštěvě. Následující reportáž z posledních dnů jeho pobytu v Číně natočil náš zvláštní štáb. Slovo má Milan Šíma. Ve čtvrtek navštívil československý předseda vlády Marián Čalfa druhé největší čínské město Šanghaj. Město, které je typické svým čínským koloritem, malými uličkami, trhy a, jak je v Číně obvyklé, neuvěřitelným množstvím cyklistů. Zároveň je to ale obrovské průmyslové centrum s velkým zastoupením podniků těžkého a všeobecného strojírenství. Premiér zde navštívil mimo jiné i společný čínsko-německý podnik Volkswagenu. Večer se pak setkal s primátorem města. Velký zájem naší delegace byl soustředěn na následující den, a sice na návštěvu tzv. Zvláštní ekonomické zóny. Po přistání v jihočínském kantonu se československá delegace, doprovázená místními představiteli, přesunula vlakem do Šenčenu. Je téměř neuvěřitelné, že v centrálně řízeném čínském hospodářství mohl vzniknout tak silný prvek tržní ekonomiky, jako je právě toto město. To jsou slova Mariana Čalfy. Celá zvláštní zóna je ale možná právě proto obklopena malou verzí velké čínské zdi, přes kterou se bez speciálního povolení nemůže dostat žádný čínský občan. Platí zde zvláštní právní předpisy a zvláštní finanční podmínky. Vše pro maximální podporu místního podnikání, nízké daně nebo téměř nulové clo a tak dále a tak dále. I zde premiér navštívil místní špičkové firmy, tentokrát vyrábějící elektroniku.
Je těžké hodnotit, jestli se některé čínské zkušenosti se zvláštními ekonomickými zónami mohou aplikovat i v naší ekonomice. Je to ale jen málo pravděpodobné. Hrají zde totiž příliš velkou roli místní specifika a asi nejvíce blízkost nedalekého Hongkongu. To ale jistě neubírá nic na důležitosti československé mise v Číně. Je to cesta, která uzavírá po návštěvě Afriky a jihovýchodní Asie určitý politicko-ekonomický záměr naší vlády. V každém případě je čínská cesta asi důležitější než obě dvě předchozí dohromady. Její záměr byl navázat na předcházející spolupráci a obrátit její klesající trend. Je ale jasné, že vyvážet sem zboží už nebude nikdy tak jednoduché jako dřív. Už nie sú zeme, do ktorých by sme mohli dodávať proste ako do zemi rozvojových. Už nie sú zeme, ktoré by nezvládli technológiu akýkoľvek výroby, ktorú sme zvládli my doteraz. Sú to zeme, ktoré sú skutočne schopné zvládnuť v podstate na svojej úrovni čokoľvek to, čo ponúkame my. Je zrejmé, že jednou z nejdôležitejších úloh tohoto, ale i budoucích vládních kabinetů bude vytváření politicko-ekonomických předpokladů pro co nejlepší možnosti úspěšného podnikání našich firm v zahraničí. Potom už je všetko skutočne na šikovnosti prostě našich podnikateľov, nášho managementu, ako dokážu vyťažiť prostě z tejto atmosféry, z toho signálu, prostě z toho ovzdušia, ktoré prostě sme tu touto návštevou založili. Ve čtvrtek se ve federálním shromáždění mimo jiné hovořilo o zprávě federálního ministra zahraničních věcí Jiřího Dienstbiera, která se týká naší zahraniční politiky. Pozornost vzbudila zejména diskuse kolem československo-německé smlouvy. O komentář jsem požádala historika, poslance federálního shromáždění, docenta Jana Mlynárika. Federálnemu zhromaždeniu Českej a Slovenskej federatívnej republiky jednotliví členovia federálnej vlády predkladajú výsledky svojej činnosti, respektíve ministerstva, ktoré vedú. Musím zdôrazniť, že správa federálneho ministra zahraničných vecí bola ocenená najvyššie. Odráža sa v nej fakt, že zahraničná politika nášho štátu po 17. novembri dosiahla viac, než sa vykonalo v zahraničnej politike za posledných 50 rokov. Zásluhu na to má aj hlava štátu, prezident Václav Havel. Najväčšiu pozornosť na seba sústredila Československo-nemecká zmluva. Ide o nášho najväčšieho západného suseda, s ktorým náš štát síce uzavrel zmluvu v roku 1973, avšak nová situácia vyžaduje si zmluvu podstatne inú. Podľa ministra Dienstbiera zmluva obsahuje vyše 90% skutočností, než zmluva stará. Spornými na novej zmluve sa javia súvislosti historické. Ide o nulitu Mníchovskej dohody a hodnotenie vysídlenia sudetských a karpatských Nemcov. Kto si trefne poznamenal, že text zmluvy si nemožno pliesť s historickou štúdiou. Ide o preambulu zmluvy a nie o jej vlastný text. Ak sa hovorí o vyhnaní, v tomto pojme je obsiahnuté aj vyháňanie českého obyvateľstva z pohraničia roku 1938. Roku 1945 došlo pri vysídľovaní Nemcov k excesom nehodným národa Masarykovho, ako roku 1946 v Písku konštatoval aj prezident Beneš. V texte postupimskej dohody sa hovorí okrem transferu, odsunu aj o vypudení, vyhostení. Zmluva nerieši majetkové otázky. Otázka hranica v zmluve reflektuje podľa užívanej terminológie jednotlivých štátov. Nemci používajú termín štátne hranice na rozdiel od existencie zemských hraníc, Landesgrenze. Tieto otázky sa podrobne rozoberajú v sprievodných listoch. Zmluva je zameraná do budúcnosti a nie do minulosti. V danej situácii sa ňou dosiahlo optimum, aké sa dalo dosiahnuť a je ju možno hodnotiť ako dobrý základ pre budúce spolužitie. To napokon viedlo k stanovisku poslancov, ktorí výsledky a smerovanie našej zahraničnej politiky schválili. Albánský prezident Ramis Alia vydal souhlas s nasazením armády k utišení hladových bouří v oblasti Kruja na severu Albánie. V Albánii už 3 dny panují nepokoje související s nedostatkem potravin v zemi. 7. den své mise v Jugoslávii věnoval zvláštní zmocněnec OSN Cyrus Vance rozhovorům o dodržování příměří. To je podmínkou pro případné vyslání mírových sborů Světové organizace do Jugoslávie. Po dnešních jednáních se srbským prezidentem Miloševičem Cyrus Vance prohlásil, že tato otázka je velice problematická, neboť se na mnoha místech země stále bojuje. Podle posledních zpráv je situace na bojištích relativně klidná. Raketovému útoku byl opět vystaven Osijek a rovněž Slavonský Lipik. V pořadí 16. příměří bylo dnes dodrženo v Dubrovníku a jeho okolí.
Svazový prezident Michail Gorbačov v dnešním rozhovoru pro ukrajinskou televizi odmítl obvinění, že by Moskva vytvářela napětí kolem Ukrajiny. Tvrdé kritice také podrobil ty síly na Ukrajině, které referendum o samostatnosti Ukrajiny spojili s rozbitím svazu svrchovaný stát. Ukrajinský prezident Leonid Kravčuk to všetko zariadil a dá sa viac menej povedať, že včera a dnes v bieloruskej vládnej rezidencii Vaskuli pochoval nádeje na zachovanie Sovietskeho zväzu. Nedobrovoľne mu pritom asistoval prezident Ruska a predseda bieloruského parlamentu. Pri rokovaniach najvyšších predstaviteľov troch slovanských republik Boris Jelcin a Stanislav Šuškevič totiž vyjadrili želanie žiť aspoň v nejakom zväzku a toto želanie zakotvili podpísaním medzirepublikovej obchodnej a hospodárskej dohody. Leonid Kravčuk zas vyhlásil, že posledné referendum svojimi výsledkami ruší všetky predchádzajúce a myslel tým marcové referendum, kde ľudia hlasovali práve o možnosti zachovania Sovietskeho zväzu. Budúcnosť krajiny je teda viac ako nejasná, najmä ak prezidenti Gorbačov a Jelcin vyhlásili, že si ju nepredstavujú bez Ukrajiny. Podle dostupných informací skončily dnešní prezidentské volby v Moldavsku úspěchem jediného kandidáta, kterým byl dosavadní prezident Mircea Snegur. Volby bojkotovali příslušníci nemoldavských národností z tzv. Podněsterské republiky a Gagauzské republiky. Snegur se v předvolební kampani soustředil na nezávislost republiky, která je neslučitelná se sjednocením s jakýmkoliv jiným státním útvarem. Izraelská delegace dnes přiletěla do Washingtonu. Na místě jsou také všechny ostatní země účastnící se mírových rozhovorů o Blízkém východu. Jednání tak pravděpodobně začnou 10. prosince. Pozorovatelé posuzují naděje na nějaký podstatný postup vpřed velice skepticky. Izraelská delegace ostatně není ani vybavena zvláštními pravomocemi. Jak řekl po zasedání izraelské vlády blízký spolupracovník premiéra Yitzhaka Shamira, Ehud Olmert, delegace ve Washingtonu je zmocněna jednat výhradně o procedurálních otázkách. Tel Aviv tím má na mysli především stanovení místa pro konání třetí etapy blízkovýchodního mírového procesu. Tento týždeň malo byť vo Washingtone ďalšie kolo arabsko-izraelských rozhovorov. Ako je známe, na rokovanie neprišla izraelská delegácia, ktorá potom navrhla ďalší termín stretnutia, a to 9. decembra. Palestínčania s týmto termínom nesúhlasili. K tomuto dátumu sa totiž viaže 4. výročie vyhlásenia ľudového povstania palestínskeho ľudu, ktorý obýva územia okupované Izraelom. Nevraživosť medzi palestínskymi Arabmi a Izraelčanmi trvá v podstate už od vyhlásenia židovského štátu v roku 1948. Situácia sa skomplikovala v roku 1967, keď Izrael obsadil západný breh Jordánu a pásmo Gazy. 1,5 milióna Palestínčanov skúsilo počas izraelskej okupácie pošliapávanie základných ľudských práv. Po havárii izraelského nákladného auta s autom prevážajúcim palestínskych robotníkov z Izraela domov, pri ktorej zahynuli 4 Palestínčania a 7 boli zranení, sa 8. decembra 1987 na okupovaných územiach zdvihla vlna masových protestov. Začala sa intifáda. Za celých 20 rokov palestínskeho odporu proti okupácii neboli demonstrácie také mohutné. Do novembra tohto roku sa zdalo, že palestínsko-izraelský konflikt nie je možné vyriešiť. Iskričku nádeje však priniesla madridská konferencia. V dnešních hovorech z Lán hovořil prezident Václav Havel o vztahu mezi prezidentem a parlamentem, který se doposud nepodařilo nalézt. Upozornil na to, že na jaře může být parlament skutečně ochromen. Brněnské jednání o rozpočtech zhodnotil Václav Havel jako cestu k demokratické federaci. V otázce uznání nezávislosti Ukrajiny dále řekl, že regulérní referendum, které se na Ukrajině uskutečnilo, jasně hovoří ve prospěch její nezávislosti. Dodal, že toto rozhodnutí musíme respektovat a dohodnout se co nejdříve na diplomatických stycích. Historická Levoča, pamětná a starobylá metropola Spiša, patrí k mestám, ktoré neoslňujú len krásou umelecko-historických pamiatok, ale aj rozsahom a kvalitou starostlivosti o zrakovo postihnutých občanov. Základnú školu internátnu pre nevidiacich, jedinú svojho druhu na Slovensku, navštevuje vyše 100 žiakov vo veku od 3 do 15 rokov. Práve sem dnes zavítal predseda Slovenskej národnej rady František Mikloško, ktorý z konta nádeje škole odovzdal 150 000 korún. Finančné prostriedky sú určené na nákup kompenzačných pomôcok a základného vybavenia pre rehabilitačné stredisko, ktoré bude slúžiť žiakom školy. V popoludnejších hodinách František Mikloško navštívil seminár a bohosloveckú fakultu v Spišskej kapitule.
I díky pro tuto příležitost prý téměř ideálnímu počasí, bez větru a velkého mrazu, se právě v neděli na staveništi jaderné elektrárny Temelín odehrála záležitost hned v několika směrech unikátní. Poprvé v Československu se tu usazovala část zvláštní ochranné obálky reaktoru, dále posilující jadernou bezpečnost elektrárny. V režii hutních montáží Ostrava obří Jeřáb Demak přestěhoval první 130-tunovou část obálky. K ní někdy kolem Vánoc přibude ještě část druhá, která celý objekt uzavře. Vánoční trhy v Praze běží na plné obrátky. Hosté se scházejí ze všech končin republiky, ba i Evropy. A jak se jim představuje centrum naší metropole? Jen pár kroků od Václavského náměstí se rozložily neporodné stránky ověšené obvyklým zbožím prohlasků. Potištěná trika, jeden fotr jako druhý, ozdobičky, cimbrouka. Ani si netroufáme odhadnout, kolik pašovaného zboží se tu ukrývá a na ceny se raději nedíváme. Sortiment nevyvolává právě nákupní horečku a znaveným kupujícím se dá pošvorné potěšení i na duši. Jako kulturní národ opravdu světu posíláme krásnou vizitku. I ten prostulý pouliční prodej v Orientě má alespoň kům z originálu. Jsou v Praze místa, která oni mají cenu. Stánky jsou tam úhledné, i zboží má úroveň, ale příklopy to rozhodně nejsou. Nevedno, odkiaľ kam až siaha trúfalosť a bezohľadnosť motoristov. Ak im totiž podáte prst, vezmú si celú ruku. Tak by sa asi dalo charakterizovať terajšie parkovanie v centrách miest. Samozrejme, ťažko dnes rozoznať dovolené od nedovoleného. Všetko sa totiž môže, čo nie je zakázané. Tolerancia dopravnej polície znásobuje intolerantnosť vodičov voči chodcom. Miestami to vyzerá tak, že bude potrebné uvažovať o zmene pravidel cestnej premávky. Uvoľniť chodcom cesty, aby chodníky patrili výlučne motoristom. Pretože, ak sa tak nestane, je tu ešte posledná možnosť pre chodcov využívať priechody domov a dvorov. Alebo, a to je vari rozumnejšie, posvietiť si dôslednejšie na neporiadníkov a dennodenne, nie iba v závere mesiaca, uvoľňovať chodníky oťahovacou službou, aby sa chodci cítili bezpečne aspoň na chodníkoch. A teď ze sportu. Jediná naše účastnice ve finále prvního mistrovství Evropy v plaveckém sprintu v 25-metrovém bazénu v Gelsenkirchenu, Martina Moravcová, obsadila na 50 metrů znak páté místo. V Portugalsku začalo juniorské mistrovství světa ve volejbalu. Naši chlapci porazili Alžírsko 3-0, ale podlehli Brazílii 1-3. Děvčata se utkala také s Brazílií a prohrála 2-3. V zahajovacím závodě letošního světového poháru lyžařů běžců v Kanadě běhu na 10 km klasickou technikou obsadil náš Buchta výborné páté místo. Vyhrál Nor Ulvang. Na pětce žen také klasicky byla nejlepší Vjalbeová ze Sovětského svazu. Naše Balážová doběhla 17. Ve francouzském Val d'Isère se dnes jel první superobří slalom letošního světového poháru. Vítězství se vybojoval Gérard Deli z Lucemburska o 20 sekundy před Norem Skvaddalem. Další čtyři místa patří Švýcarům, pořadí Kellin, Akola, Angel a Heinzer. Po šesti závodech vede Akola před Tombou a Giraldelli. V italské Santa Cataríně vyhrála první letošní obří slalom žen vedoucí závodnice světového poháru švýcarka Schneiderová. Téměř o dvě sekundy měla součet času s obou kol horší italka Compagnoniová, třetí skončila Rofeová ze Spojených států. Pro vás, kteří jste nesledovali na národních programech přímý přenos losování příštího mistrovství světa fotbalistů, tady mám informaci, že právě teď se losuje evropská část tohoto šampionátu, respektive evropská zóna. Také další zpráva je z New Yorku. Fotbalistou roku zvolili reprezentační trenéři všech členských zemí FIFA Němce Mateuse. Vítězem fotbalového superpoháru se v Tokiu stala Červená zvezda Bělehrad, která porazila chilský tým Colo-Colo 3-0. Dnes nastoupilo v sedmi našich městech 14 mužstev k předehrávanému 30. kolu federální hokejové ligy. No a tady se teď společně podíváme na výsledky. Zlín Jihlava 3-2, Košice Poprad 4-2, Litvínov Kladno 6-0, Plzeň Sparta 6-3, to ještě není konečný výsledek, Pardubice Brno 2-1, Slovan Vítkovice 3-5 a ještě jeden neúplný výsledek Olomouc Trenčín 5-6. Z nedělního deníku ČST děkuji za pozornost. Naschledanou. Závěrem deníku chceme také vám představit vánoční dárek, který na dnešní bronzovou neděli dostali milovníci barokní hudby od francouzského souboru Gradiva.
byl jím jediný koncert v Fanešském klášteře, kde kantáty Alessandra Scarlattiho zpívali Veronika Pičiová a Alen Zepfela.